Schadest dich. Vítězství bude naše, jen si je vzít. Dost! Tvé rozkazy? Jen se vyslov. Dobrá práce, výborný manévr. Co říkáš, sestřičko? Ticho, Izaire, ty užvaněnej brepto! Zabij je! Poníženě se omlouvám, sestřičko. Až když... Mám to.
Já tě slyším. Zabíjení je o moc zábavnější. Co chceš? Už jdu. Přeješ si? Zabít co nejvíc oblud je nejlepším vítězstvím. Ano? Co žádáš? Blof! Čekám na rozkaz. Poslouchám. Rozumím. Co? Jsem v pozoru. Souhlas. Čekám pokyn. Tvá vůle podává se. Ano. Věřím. Myslíš, že za tebe udělá? To by neměl být problém. Teď se tvůj meč může rychle a tiše pustit do práce. Co pak bys chtěl? Jak to chceš? A mistře? Akae, co to bylo? Co se to se mnou stalo? Jak to mám vědět? Ty jsi čaroděj, ne já. Až to tady skončíme, můžeme odpověď vypáčit z toho tupce Orika. Oriku, co se to se mnou děje? Obrat ten proces, starče, Izaire, pomoz mi! Nemohu chodit a ruce mi hoří, nevidím, pomoz mi! Ne, Izaire, ne! Překorně sejlá! Může rychle těší pustit do práce. Jen si ho vezme. Jen si je vzít. Kruh smrti bude. Tohle prostě. Jenom pár šihak.
se do Kaldaharu vrátil nedlouho potom, co byly legie rozprášeny. Většina jeho práce přišla vniveč a život mu ve stáří připadal promarněný. Jednou jsem se ho tázala, co se stalo v ten osudný den, kdy ruka zmizela. Z bezpečí své magické věže viděl, jak se všude řítí velké kameny, které v zápětí mizí. Nakonec prsty useknuté ruky zahalil nadpozemský oheň, který po sobě zanechal pouze namodralý kouř. Nic víc. Když se opar rozptýlil, zjistil, že přežila pouze jeho věž. Visela na obloze jako připomínka všeho, co kdysi stávalo uprostřed údolí. I když si na ty dobrodruhy dnes už sotva pamatuji, nikdo z nás nezapomene, jak velké dobrodění nám prokázali. Nějaký čas u nás ještě pobyli, ale na sklonku období se vydali dál vstříc novým zážitkům. Brzy po odchodu hrdinů vysázel Izelor u kořenů velkého dubu překrásnou zahradu. Podle jeho slov, tak bude jejich památka navždy spojena s královstvím živých. A jak si nyní uvědomuji, právě v zájmu všeho živého nyní odcházím z domova. Tak jako můj mentor, když přišel k nám. Jako ti dobrodruzi, když zachránili celou planinu ledového větru, musím i já dát jednou s Bohem místu svého dětství. Je tolik cest, kterými se mohu ubírat. Tolik činů, které mohu vykonat. Až do konce svých dní.